Divadelní festival Čekání na Václava každoročně zahajuje novou divadelní sezónu v Klicperově divadle. Festival je přehlídkou produkce velkých i malých divadel z celé republiky i zahraničí. Ani letos tomu není jinak. Festival trvá celý měsíc až do 28. října. Hradecký půlmaraton je největší sportovní událostí východních Čech. Svíce více než 2200 běžci z 15 zemí patří již mezi nejvýznamnější masové běhy v České republice. Součástí akce je velký sportovní den pro celou rodinu, dětské běhy pro všechny věkové kategorie, doprovodný program a také koncerty. Akce se koná 11. října. Jazz Ghost to Town je prestižní hudební přehlídka, která pravidelně v pěti říjnových dnech přináší do hudebních sálů i na méně posluchačsky obvyklá místa Hradce králové, jazz ve všech podobách. Na festivalu se vedle sebe představí špičkový tuzemští i zahraniční umělci, nové jazzové projekty i začínající hudebníci. Jazz Ghost to Town začíná 13. a končí 17. října.